Čus lidi, a vítejte opět u nového videa s Harry Brou se Sananem. Mini určitě jsem odemkl Neny, což je skvělý. Na 500 něco pohárcích, to je mega. No co máme v shopu? Free box, nice. Jinak tu asi nic už není zajímavého. Takže bych se odemkl bedničko za 3, 2, 1, teď. Nic tam není, no škoda, ale nevadí, OK. Je tu gadget na Shelly druhý fast forward. Ale bohužel na to nemám coiny, takže si budu muset počkat, až budu mít 1000. A dneska bych si teda chtěl zahrát big game mého uváleného nepřítele, ale máme tam úkoly. Co? Vyhraje 10 battlů v Trophy Thieves. Game mode is... Tak to bude zítra. Yes, tak si to zítra zahrajeme. Já jsem se vzal bouva. To bylo špatný. OK. Ale máme skvíka. Kam já chodím? Mě svědí nos. Napište do komentářů svědí nos a dostanete pin. Wow. No, říkám, že mě toto nejde, no. Opravdu ten big game nebudu už hrát, protože fakt mě to nebaví a vždycky zdrhnou. Takže asi tak. Proč ty kosti tu zavazejí? No, tak říkám, že to nejde, no. Bohužel, no. OK, naštěstí to je výhra. No. To bylo takový kratší video, kde jsem dělal tu big game. Já nevím, mě to nebaví prostě. No. Zatím čau.